Vítám vás, přátelé, u dalšího dílu Psychologický výklad snů. Děkuji vám za pozornost, děkuji, že se zajímáte o sny, o hlubinnou psychologii a mýty. A především jsem chtěl poděkovat svým předplatitelům na Hero Hero, takže děkuji moc za podporu, vážím si toho, díky. A dneska bychom se měli podívat na dětské sny, měli bychom podniknout psychologický rozbor snu jednoho chlapce a konkrétně budeme nahlížet do nitra dětské duše. Když se podíváme na dětské sny, na jejich charakter, povahu, tu morfologii, tak to, co je nápadný, že nám blízce připomínají pohádky. Jo? Že ten snový scénář se odbíjí v jakési pohádkové nebo mytologické krajině, kde se nachází mytické, polobožské nebo nějaké hrdinské postavy, pohádkové postavy. A to je dáno tím, že z toho individuačního hlediska se to vědomí dítěte dosud nachází v jakési mystické participaci s kolektivním nevědomím. To znamená, že v tom dělém vědomí, v té každodennosti, to dítě je v podstatě v blízkosti tady těch silných archetypálních obrazů, a v zásadě je v takovém polozasněném stavu, jako by stále sní. Dosud se plně nestalo účastnou jako v té běžné lidské reality. Takže proto my, když přistupujeme tady tím dětským snům, tak vykládáme ty sny, jako by dítě bylo nejstarší lidskou bytostí na světě. To znamená, že ty sny nejsou protchnuty nějakým osobním materiálem, protože to dítě je teprve na počátku své životní cesty, takže nenastřádalo určitý životní zkušenosti, není tedy žádný osobní prožitek, nějaká osobní zkušenost, takže to se ani v těch snech moc neobjevuje. A když už je tam nějaký obsah, tak je to obsah, který je právě zděděný, který je nějakým jako psychickým dědictvím lidstva. To je to, co povstává z toho kolektivního nevědomí. Takže proto takhle k tomu přistupujeme. A když bychom se podívali na další leitmotiv tady těch snových scénářů u dětí, tak je to něco, co bychom mohli nazvat boj o vědomí, nebo zrození ega. To je dáno tím, že první úlohou jako vývojové etapy u člověka, té první poloviny života člověka, má dojít k vzestupu vědomí, že se tady má sformovat dostatečně silný egokomplex já, které se napříště stane jakoby prostředníkem vtělení bytostného já, zrození té celosti, ale především to ego v tom poli toho vědomí se stává mediátorem různých psychických sil. A tady to ego má být dostatečně silný na to, aby příště potom v té druhé polovině života bylo schopný integrovat ty obsahy toho nevědomí, aby vůbec bylo schopno je uchopit, vstřebat a nějakým způsobem se s nima sjednotit. Do té doby je to ego, zvlášť u toho dítěte, příliš křehký a když hovoříme o tom, co to znamená silný ego, tak silný ego je takové, které je schopné zacházet s těmi obsahy toho nevědomí nebo s těmi psychickými obsahy tak, aby jim nepropadalo, ale drželo si vůči nim určitý odstup a bylo schopno kontejnovat třeba nějaké emoce, jako příliš silné emoce, jako nějak kontejnovat, zadržet, zpracovat, integrovat ty duševní obsahy. Když se řekne dostatečně silné ego, tak to má každý dospělý jedinec, který je schopen jít po ulici, případně ho tam někdo naštve na té ulici, ale on nepropadne tomu půdovému hnutí, takže se s tím člověkem nepopere, ale je schopen ten afekt odstínit, mít vůči němu odstup, zpracovat ho a případně asertivně jednat s tím daným člověkem nebo jednat tak, jak je to vhodné v té dané situaci. Člověk, který propadá těmhletěm afektům, těmhletěm silným půdovým hnutím, o něm bychom mohli říct, že má slabé ego. Pokud se takový dospělý jedinec nachází mezi námi, tak, a má tohleto slabý ego, tak je to většinou dáno nějakou traumatizací, že tam je jako zanedbaný psychický vývoj v minulosti. Jinak u dospělého člověka předpokládáme, že by měl být schopen právě jako zadržet nějaký svý půdový hnutí. U toho dítěte je to tak, že to dítě, ten jeho jáský komplex, ten egokomplex, je dosud příliš křehký a dosud se nevydělil z té matrice toho nevědomí. To si můžeme představit mytologicky jako východ slunce, takže řekněme to lůno toho nevědomí je jako noc, které ráno toho života
konkrétně toho člověka jako vydá to slunce, to sluníčko. V podstatě Carl Gustav Jung přirovnává tu pouť, jo, vzestup toho já a potom ten, řekněme, jako západ toho života, jako sestup k tomu nevědomí, právě k pohybu slunce po obloze. Takže ta polovina života je okamžik, kdy slunce stojí nad hlavníku v tom svém zenitu. A tady v těch dětských letech hovoříme o tom, že teprve tohleto sluníčko, to já, jako vychází, jo, teprve se rodí z toho lůna noci, z toho nevědomí. A proto má i to nevědomí často mateřskou kvalitu, jakože se rodí z té dělohy. A takže takhle. A protože to já je poměrně křehký, tak ono v zásadě musí si vyzdorovat tu nezávislost, tu autonomii na tom nevědomí a proto jedná s těmi příslušnými nevědomými obsahy jako hrdina Herakles, jo, nebo jakýkoliv jiný hrdina, který s těmi psychickými obsahy jedná nekompromisně. To, čím se jako vyznačují i ty dětský sny, nebo vůbec ten dětský svět, tak je jako pohyb v takových extrémech. Jo? Jsou to extrémní dichotomie. Dichotomie dobra a zla, krásy a ošklivosti, tmy a noci, nebo tmy a světla. A je to dáno právě tím, že to odpovídá nějaký potřebě toho dětského já, jako vyhodnocovat dobré a zlé poměrně rychle a jasně, si jako tříbit ten vztah k tomu svému vlastnímu nitru. A spolu s tím souvisí i instinktivní strach dítěte ze tmy. Toho si všimnul Gerhard Adler, který vypozoroval, že děti před spánkem mají potřebu určitých rituálů, berou si plišáčky, různě si upravují postýlky a tak dále. A tohle je dáno tím, že to dětské já je příliš křehké a v určitém okamžiku, kdy usíná, tak propadá právě tomu lůnu noci, nevědomí. A když jsme řekli, že to dětské já, to dětské vědomí se zatím nachází v blízkosti, v té mystické participaci s těmi archetypálními obrazy, tak musíme říct, že ty archetypální obrazy můžou být jak extrémně děsivý, tak i extrémně krásný. A právě ten Gerhard Adler si všimnul, že děti jakoby nějak instinktivně opakujou jakýsi apotropoický rituály, který dělali naši předkové, archaičtí předkové v dobách pravěku, kdy se měli potřebu chránit před zlem, před nějakými démony, a to právě prostřednictvím apotropaických rituálů. Apotropaický znamená zažehnávající zlo. A že tyhle ty rituály jsou blízce podobné tomu, co vykonává právě to dítě. Tak tolik na okraj. A my, když se podíváme na ty dětské sny, tak hlubinní psychologové si všimli, že dětské sny mají určitou predikční hodnotu, protože vychází najevo v terapiích, že pokud si dospělý člověk pamatuje nějaký intenzivní sen ze svého dětství a pokud ten sen podrobíme nějaké analýze, tak vyjde najevo, že ten sen už od začátku tématizoval určité životní výzvy, se kterými se ten dospělý v současnosti nebo v budoucnu bude potýkat. A to znamená, že ta duše toho dítěte už od počátku tušila, co bude tou její velkou individuační výzvou, tou výzvou toho života, jaké tam budou ty překážky, co budou konkrétně jako témata té individuace, protože když se všimneme, tak každý z nás si nese specifický téma, jakýsi tón toho našeho životního příběhu. A tohle to už v těch dětských snech je od počátku přítomný. A je to dáno tím, že Carl Gustav Jung chápe duši jako entelechický systém, jako kdy psyché má nějaký svůj vnitřně daný cíl, to znamená, že roste k nějaký specifický celosti a takže bude mít nějaký svůj specifický individuální průběh individuace toho duševního zrání. Takže tam budou konkrétní nějaký témata, které jsou čistě naše a se kterými se budeme potýkat čistě jenom my. Tak tohle to bezpečně platí. Když se bavím s kamarádama o jejich dětských snech, tak tohle to tam bezpečně rozpoznáváme. I u mě to takhle bylo. Když jsem vám tady povídal o snu, který se mi zdál v dětství, kdy mi kobra uštkla a já jsem měl ty stigmata, nebo o hadu, který mě provází pouští, až ho sleduju k té hrázi. Tak tohle to jsou velký témata, řekněme, jako je tam určitý symbolický scénář toho, co běžně v té každodenní realitě jako dospělý člověk prožívám a řeším. Takže takhle jako na okraj.
A když bychom se teď měli podívat na ten sen, který bychom si tady rozebrali, je to sen chlapce, který mu bylo 5 let, když se mu tady ten sen zdál, a tak já ho tady přečtu a potom si ho společně rozebereme. Začalo to tím, že v Číně byly záplavy. Vypravil jsem se do věže a uvnitř jsem potkal čaroděje, kterému věž patří. Čaroděj mi ukázal špunt, který když jsem zvedl, tak povodeň otekla do díry pod ním. Jenže to byl taky kouzelný špunt, kterého když jsem se dotkl, tak jsem byl silnější. Pak jsem odešel z věže, ale každý den jsem se tam vracel za kouzelníkem. Tak, když se podíváme tady na tenhle ten sen, tak nás informuje o tom, že jsou v Číně záplavy a když budeme vycházet z toho, že dětské sny se pohybují v jakési archetypální nebo mýtické realitě, tak budeme hledat jakousi legendu o čínských povodních a tahle ta legenda skutečně existuje. Vypráví o bájném císaři Juovi, který se rozhodl zkrotit divoké vody žluté řeky. A tady ten císař konkrétně byl synem člověka, který právě stavěl hráze a snažil se právě zkrotit povodně v centrální Číně, kam se právě datuje vznik čínské civilizace. Jeho otci se to nepovedlo, načež tady ten jeho syn převzal tu odpovědnost za to, že skrotí tyhle ty povodně, ty divoké řeky, aby tam vůbec mohlo vzniknout prostředí vhodné pro život. Navštěvoval různé mistry, nějaké tady agrokulturní hrdiny a tak dále. Načež nakonec se to Juovi povedlo, skrotil povodně a díky tomu vytvořil vhodné místo pro život mimo právě ty povodně a divokou řeku. Každopádně, když se podíváme na tenhle ten počin, tak nějak splývá s kosmogonickými mýty o stvoření světa, kde vystupuje nějaký hrdinský bůh stvořitel, který krotí tady divoké vody chaosu. Například známe Marduka, který přemáhá bájnou bohyni chaosu Tiamat, což byla taková hadí bohyně, rozerve to její tělo a z jejího těla potom vystaví vesmír. Tohleto se chápe v podstatě v patriarchálních mýtech nebo tou patriarchální optikou jako přemožení toho chaosu, toho divokého chaotického prvku, kde vůči sobě vystupuje ten chaos a kosmos. Kosmos je v podstatě ten stvořený řád, který je potřeba ochraňovat vůči těm nebezpečným silám chaosu. No, každopádně, když se podíváme na toho tady Jua, tak tady on jedná tak, že musí jako přemoct ty chaotické vody nějakým způsobem je skrotit, aby tam vybudoval místo, které je vhodné pro život, pro vznik civilizace, což na nějaký určitý vnitřní úrovni je něco, co odpovídá právě tomu, co se děje, když se tady rodí to ego, které se napříště stane jakýmsi králem uprostřed toho svého království pole vědomí, kde pole vědomí, řekněme, ta osobnost, která se rodí z toho nevědomí, už vypadá jako něco, co je strukturované, co má nějakou pevnou formu identity, nějaký řád zvyklostí, určitých vzorců chování, myšlení, prožívání a tak dále. Takže ta bdělá realita je svým způsobem odpovídá jako stvoření světa, kdy právě ten náš bdělý svět odpovídá tomu kosmu. A v zásadě, když se podíváme tady na to dítě v těch raných fázích individuace, toho duševního zrání, to, s čím se to dítě musí především potýkat, jsou intenzivní, extrémní emoce, které v jeho duši v podstatě působí jako primární a archaické a přeženou se silně jako bouře, jsou intenzivní a zmocňují se toho ega a případně mají i moc tohleto ego nějakým způsobem rozbít, narušit případně ten jeho zdravý psychický vývoj. A proto v těchto raných fázích individuace tady přichází matka, vystupuje matka jakožto mediátor těchto psychických sil a ona má jako významný podíl na tom duševním zráním v těch raných fázích vývoje a co ona vlastně jako dělá. Jo? Když si představíme, že ta duše
v tom prvopočátečním stavu je jakási masa konfuza, jo, v podstatě taková jako chaotická směs různých duševních prvků, které jsou nediferencované. Máme tady různé emoční hnutí, máme tady různé afekty, půdové síly a tak dále. A tohle to je všechno propleteno v jakési chaotické směsi. A tohle to tím dítětem zmítá, jo, hází to s ním z jednoho extrému do druhého. A abychom tomu rozuměli, tak v duši panují dvě síly, které můžeme nazývat jako disintegrační a integrační. Tyhle ty desintegrační síly jsou v podstatě emoce zlosti, agrese a tak dále, něco, co rozpojuje. A pokud ten Jung říká, že ta duše míří k celosti, tak je potřeba, aby tady to dítě bylo ochráněno před těma silnýma afektama, který mají ten disintegrační charakter. A proto přichází na scénu matka, která svojí laskavostí, péčí, pozorností, obětím a tak dále působí integračně, kdy tyhle ty bouřlivé emoce tiší, hojí a pomáhá je metabolizovat. A díky tomu se v tom psychickém systému sformuje to ego, který napříště je schopný působit podobně vůči sobě nebo vůči tomu vnitřnímu světu, jako to dělá ta máma. A to znamená, že je schopná ty emoce kontejnovat, zadržet, mít vůči nim určitý odstup, zacházet s tím psychickým materiálem a samo sebe v podstatě učišovat. Jo? Působit na sebe integračním způsobem. Takže tohle nějakým způsobem odpovídá právě těm raným vývojovým etapám, kdy ta duše je zmítaná v těchto chaotických energiích a právě z tohohle chaosu se později rodí právě to já spolu s tím svým příslušným světem toho vědomí, toho pole vědomí, který můžeme chápat podobně jako tu vznik civilizace, té čínské civilizace, jako vznik nějakého prostoru vhodného pro život uprostřed tady těch divokých vod žluté řeky. Děkuji za vaši pozornost. A zbytek videa najdete na Hero, kde mě můžete finančně podpořit. Odkaz na stránky najdete pod videem. Za jakoukoliv podporu budu nesmírně rád. Za sdílení, doporučení, odběr i finanční dar. Těším se na vás příště a přeji dobrou noc a sladké sny.